sebou 2,5 kilometra. Hledal jsem asi 4 hodiny místa, všecko obsazené, co jsem měl vytipované, takže jsem to všechno naházel na trakač zase a je 1:30 a jdu rozbávat. Takže došel jsem v noci na neznámé místo a první kapr ve vásce. Jo? Pak jsem zjistil, že pod dřevem mám vásku a druhou dícu jsem taky nestáhl. Všechno tam zůstalo, takže je to nechytatelné. Spal jsem asi hodinu a jdu znova balit a jdu se znova přemístit. Tak, máme tu další stěhování. Už jsem vlastně na 3. místě. Díce mám ve vodě, akorát to tahá. Nevzal jsem si do silného lova, takže moc tomu nedávám, ale uvidíme. Když tak dám do závisky dvojolova a bude to. Třikrát jsem se stěhoval. Sama váska, nepomohlo to. Je to taky toto sama váska, takže zápasím se stromama, které nejsou vidět. A včera v noci jsem pouštěl asi takovéto stejného kapra, ale byl chudák strašně dobitý, tak jsem ani nefotil. Hrozný bojovníci, je to v tom proudu, je to velký mazec. To ryba asi kolem 12 kg, 11-12 kg, ale asi 4 hodiny po tom, co jsem přehodil, došel první 15 plus 15-10. Jsem navážil. Ten bojoval úplně nejméně, vidět, je tlustý, poměrně vyšší kapr, ale jsem rád, že došel. Dobitý chudák zase. Tak jsem dal půlku zase po další době. Už mám asi 6. kapra na to. Indian taky jezdil velmi dobře. Ale tak, 4denní výprava je za mnou. Chytal jsem na řece divoké, plné potopených stromů. Zbývá to odtáhnout 2,5 kilometra na trakači. A bylo to perfektní. Měl jsem za 4 dny asi 30 záběrů, což určitě nepřeháním. Tahal jsem většinu ryb 9 až 13 kg. Byly tam, myslím, 2 menší a povedla se mi teda krásný šupík 15-10 a teďka už jsem měl věci zbalené, na konci vlastně mi došel 17,5 kg šupík, což je úplně super.
Je to tu velmi náročné, je potřeba zjistit, kde se dá vůbec nahazovat. Ze začátku jsem ztrácel nějaké ryby, i když se zdálo, že tam není žádná váska, ale pod vodu samozřejmě jsem ztratil i nějakou rybu, montáže. Pak jsem vlastně namontoval 60 v lasce na plnou cívku a už to bylo dobrý. Pak jsem si vyselektoval, kde mám házet a prakticky krom nějakých ryb, co mi spadly, tak pak jsem už ryby vytahoval a úžasné. Tak jo, tak zase někdy příště. Ten nejtěžší došel při balení, podložka, všechno suchá. Krásná šupina. Bojovník z divoké řeky, který zbíral zbytky a zabral mi a náš fest. Stálo to za tu námahu.